Má šťávu, má šmrnc, má kvalitu a je jedním z nejlepších piv u nás. Máme rádi toto pivo. Výborné pivo, které si myslím upřímně chutná úplně všem. A opravdu Litovel je pivo, které je nejen značka, ale i kvalita. Děkuji pan Koutkovi a Petru Kosteleckému a hlavně pivovaru Litovel, že jsme se mohli zúčastnit tady oslavy 35. narozenin piva Moravan. Když někde vidíme, že čepujou pivo Litovel, tak neváháme, zastavíme se a pivo si tam dáme, protože pivo Litovel máme strašně rádi. Chtěla bych mu popřát hodně štěstí do budoucna, aby ho ochutnalo prostě co nejvíc lidí, protože je to výborný pivo. Moravanu, který má dnes 35, přeju ještě 10x tolik a přeju, aby byl pořád jen lepší a lepší a všem chutnal a všichni byli s ním maximálně spokojeni. Prostě moje srdcovka. Na zdraví.